Tohle je Datlo. Aplikace, která promění běžné věci okolo vás na Datla. navíc. Třeba tady. Na první pohled normální, ale já v něm našel 200 mega. A pěkně si je užiju. Já jsem zase potkala balík, Datla. který se nejdřív tvářil jako obyčejná kráva. Vymáčkla jsem s ní 80 mega. Wow. Na Datla. to teď narážíme všude. Dokonce se mi podařilo vytáhnout Ikara. na výlet. Mě to jako znechucuje, že se mi prostě dotýká. Ale věděla jsem, že nás tam čeká odměna. Do píči. Tak kde jsou ty 3 Mega. Se vší úctou, pane, vykuřte mi ocas. Už jsem tady Prostě kamkoliv se vydáme, na nás čekají další. Datla. A tohle není obyčejná reklama. Ve skutečnosti je to návod, jak získat 20 giga za jednoduchou registraci a pak každý den sbírat Datla. navíc. Zaregistruj se na Datlo. datlomat.cz. Wow. Wow, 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 wow. To bylo úplně všechno, co jsem mu udělal.